Čau lidi, tady je Fedorek a dnes se zahrajem table tenis. Tak už jsem tady vyhraju s bráchou. Do prčic. Hoj. Nikdo. Kráso, Peťo, ty máš jeden. Ty krá... Mám. Raj. Prosím tě. Mám dva. Tak raj. Mám dva. Kdo to řek? To řek Pepe Náhlovský? Proč máš tři? Tak hraj! Potom si možná Péťo u mě zahraje Five Nights at Freddy's a já to dám na svůj kanál. Chápete? Ty vago. Ty kráso. A ty jsi mě dal. Ty kráso. Ty vogo, čekaj. Jdu ze hry. Jdem rád znova, jo? Musím změnit jméno. Hele, ty jsi mě vyhodil. Já jsem se sám vyhodil, ale tu by se nějak změnit obrázek. Čekaj, Péťo. Jak se to dělá? Čekaj, já nemůžu, Péťo. Péťo, já nemůžu. No rád, zatím s někým jiným. Ne, tak už jadu. Jdu do hry. No. Kupí. Jsem tam měl. Hele! Thank you. Já už jsem kytička, tak mě provozovaní hezky. Rozhoň tu kytičku. Ne, já nejsem player, kámo. Kde jsi? Kytička! Už je. Obrázek kytky. Co je? Tak co je na tom? Čau, Peťo! A co máš? Máme míček. Naprosto. Zase hrajem. Jsme ve formě. Nikdo nás ne... Kde mám pálku? Trikoji, kde mám pálku a přitom jsem ti dal gola. Děstro! Tak ty krásno hraj. Pink. Pink, pink, ping pong, ping. Děláš si ze mě? Ne. Ují. Hello,
Yeah. Night. Stick. Yeah. Díky. Jo. Ne, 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 ne! Nesmíš pěti jakoby do krému. Jo, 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 8. Ne, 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 ne. Já jsem nehrál. Sledovej. Já jsem nehrál. Já nevidím. Já nevidím balony. Pomáháš mě. Jo! Vyhrál jsem. Díky, že jsem vyhrál. Tak to bylo pro toto video všechno. Já se loučím.